Hello my friends, I recently noticed that long time I haven't posted any recipes, so today is the day and we will cook something as always with me, very simple and a little bit Asian. Ahoj přátelé, všimla jsem si, že dlouho jsem nezapostovala žádný recept, takže dneska je ten den, kdy to přijde a bude to jako vždycky se mnou velmi jednoduché a tak trochu asijské. So if you have some meat, pre-cooked even remaining at home from previous day for example, some vegetables fresh or frozen depending on the season, and you will need also rice noodles, but not necessarily. Takže pokud máte nějaké maso zbylé ze včerejška například, čerstvou zeleninu nebo mraženou, záleží na sezóně, a budete potřebovat také rýžové nudle, ale není to úplně povinností. So I hope you enjoy it and let's go to the kitchen. Takže věřím, že vám bude chutnat a jdeme do kuchyně. So the ingredients you will need is turkey breast, which can be replaced by chicken, of course. 1 egg, rice noodles or any other noodles of choice, can be even normal rice, peanut butter or whole peanuts, soy sauce, lemongrass, garlic, tomatoes, other vegetable of choice depending on the season or your preference, salt, pepper and oil. Takže jako ingredience budeme potřebovat krůtí prsa, můžou být nahrazeny kuřecím, 1 vejce, rýžové nudle, můžou být i normální pšeničné nudle nebo třeba taky rýže, arašídové máslo nebo celé arašídy, sójová omáčka, citron, citronová šťáva, česnek, rajčata, jiná zelenina dle chuti a sezóny, sůl, pepř a olej. Put a little bit oil on a wok pan and fry the meat. If you are using some leftover meat from previous day, then no need to do it, of course. You can add it later. Then take the meat out and put it on a plate. Cut the vegetables, put them to the pan and add the spices. A spoon of peanut butter, lemon juice and soy sauce. Then add the rice noodles, a bit of water if needed, and then cover it and stew until the noodles are ready. When they are ready, add the egg and our meat and let it warm up. Enjoy! Takže dáme trochu oleje na pánev, osmáhneme maso. Pokud využíváte zbytky hotového masa, tak tento krok samozřejmě vynecháme. Osmáhlé maso vyndáme na talíř, nakrájíme zeleninu, dáme ji na pánev, přidáme koření, arašídové máslo, šťávu z citrónu a sójovou omáčku. K tomu všemu přidáme nudle, dle potřeby zalijeme trochu vody a dusíme pod poklicí do té doby, než jsou nudle měkké. Vmícháme pak vejce, kousky masa, necháme ohřát a dobrou chuť.